Dáte si kávu nebo něco ostřejšího? Vodku? Musím se přiznat, že nevím, kdy přesně ta daná lahev padla, ale určitě nevyšla na zmar. Poněkud mimo formu řídil předseda sněmovny Jan Hamáček schůzi dolní komory parlamentu během interpelací. Mezi 16:00 a 18:00 odpoledne podal následující výkon. Hegol, co nám tam cítíš do okan, táhni do prdele vocák! Sousede, v klidu, to je televize. Děkuji. Paní poslankyně má zájem položit otázku, prosím. Dostáváte se vůbec mezi normální lidi? Já se snažím zachovat si zdravý rozum. Být podkladem pro jednání dalších rezortů, zejména ministerstva práce. Zamávej, vole, budeš televizi, vole! Ústavně garantovaným. Byl návrh. A generální ředitel národní. Pokud není zájem o další vystoupení. Blbý. Tahni do prdele už! Oni jsou dobytkové a nic jinýho. On je to, no, podle mě. Kartun piva, mimochodem vypil jste ho? Jo, to tak pivo se nevylívá. Zbídačuje svoji zemi pro pár dolarů, pro falešnou slávu. A každému z nich jsem tady na týtočně říkal, neber úplatky, nebo se z toho zblázníš. Ale je to marný, je to marný, je to marný. Jako v podstatě ty mé cesty většinou končí tam, kde mě už nejsou ochotni pustit, protože nejsou. Mohu vám říci, že nikdo z vládních představitelů ani parlamentních stran se k těmto hnutím nehlásí a nemají v této chvíli vliv. Tak potom Martin Kolovratník. Z mého pohledu ten pohár tak trošku přetekl. Protože mě sebou takovýhle hovada. Děkuju, pane předsedo. Já se teď nevím, jestli, když tady paní ministryně není, ale vzhledem k tomu, že mají kolegové a přátelé z asociace... To je strašná ostuda, protože já jsem to ještě nestihl. Podle mých informací je příprava ve fázi tvorby memoranda mezi ministerstvem práce a sociálních věcí, ministerstvem školství... Odjistíte si to klidně celé. Ať veřejnost vidí, jak se chováte. Hlas lidu, hlas boží. Dobrou noc.